Life, the company that manufactured me, is conducting a user survey. Would you like to participate? Mám se účastnit nějakého průzkumu, tak zkusíme. Great. Let's start. Dej se. Would you consider having a relationship with an android that looks like a human? Vztah s androidem? Určitě. Do you think that technology could become a threat to mankind? To se může stát technologie hrozbou. To může vždycky, ale lidstvo samotné je si hrozbou samo sobě. Takže ta technologie není už taková velká hrozba. Jako samotné lidstvo sobě. Ale může, vždycky může. Dám nevím. If you had to live on a deserted island and could only bring one object, what would it be? Na ostrov, co bych si sebou vzal? Nástroj. Jasně, že nástroj. Čemu by mi byla konzole na ostrově, když tam není elektřina? Tuška papír, to by se mi promočilo. Telefon je k ničemu na ostrově. Jeho bych si jednou přečet a nevěděl bych, co mám dělat. S nástrojem bych si mohl něco vyrobit. Kdyby třeba měl sekeru, tak si vyrobím nějakou chatku. Do you consider yourself dependent on technology? Jestli jsem závislý na technologii, ano. What technology do you most anticipate? Jakou technologii nejvíc, na jakou se nejvíc těším? Tyjo, vesmírná turistika, to by mě hodně... zařízení připojená k mozku by mě hodně zajímalo. Ale vesmírná turistika taky, to by se chtěl podívat do vesmíru. Do you believe in God? Jestli věřím Boha. Nevím. Would you let an android take care of your children? Jestli by nechal geeky hlídat androidem. To nevím, tyjo. Asi bych se spíš bál víc o toho androida, než o toho geeky. Když vidím, jak se někdy děcka chová ke zvířatům. Nevím. How much time per day would you say you spend on an electronic device? Kolik času denně na elektronickém zařízení? Více. If you needed emergency surgery, would you agree to be operated on by a machine? Aby mě operoval stroj? Klidně. Do you think one day machines could develop consciousness? Jestli si stroj může vyvinout vědomí, určitě. Výsledky průzkumu. Odpovědi ze světa. Dokážete si představit vztah s androidem? 56% lidí ano. Tak to je zajímavý. Myslíte si, že může být hrozbou technologie? Většina lidí řekla ano. Co bych si vzal na ostrov? Většina lidí řekla nástroj, jasný. Kdo řekl konzole, ty vole? Považujete se za závislé? Ano. 85% lidí odpovědělo ano. Nice. Jakou technologii se nejvíc těšíte? Zařízení připojená k mozku. 40% lidí, ty vole. Nejvíc lidí odpovědělo taky zařízení připojená k mozku. Tak to je hodně dobrý, to je zajímavý. Věříte v Boha? Nevím. Tak to je zajímavý. Hele, 53% odpovědělo, že nevěří v Boha. To jsem myslel, že je víc věřících. Nechali byste své geeky lítat androidem? Nevím. Kolik času denně strávíte elektronické zařízení? Více. 77% lidí. Všichni jsou na elektronických zařízeních. Nechali byste se operovat strojem? Ano. Myslíte, že se někde vyvine vědomí? Ano. To bylo hodně dobrý. To byl hodně dobrý test.